Siberian Beast. Čau čau lidi, já vás tady vítám mého dalšího videa a dneska je to video ze hry Minecraft Pocket Edition a jsme u třetího dílu naše Let's Play série. A dneska se můžeme rovnou pustit do hry, takže pustíme se do hry. Je to náš svět, který jsme vlastně vybudovali před týdnem a máme na něm rozehráno docela dost. Už máme třeba diamantové věci, takže je to úplně paráda. Hlavně zvolil jsem MobiZen pro natáčení nový, protože v tamtom Game Ducku se mi to úplně strašně nehorázně sekalo. A já jsem si chvilku zkoušel natáčet s tím Game Duckem, teda s tím MobiZenem, a potom s Game Duckem a porovnával jsem to. A normálně Minecraft budu natáčet s Game Duckem, protože to je prostě, teda Minecraft budu natáčet s tím, tady to, MobiZen. Jestli chcete, tak vám dám... A vlastně, jestli chcete, tak klidně natočím tutoriál, jak natáčet s MobiZenem. To je vlastně úplně jednoduchý, až na to, že já jsem s MobiZenem přestal. Že já jsem s ním přestal, protože ona byla verze, kde jste buď to museli mít rutnej mobil, za prvé. Za druhé, museli jste mít Android větší než 5. A jestli jste to ty dvě věci neměli, tak vám to prostě nešlo. To je prostě byla taková kravina, že prostě to nešlo. Teď to opravili a je to teda dobrý. Sice pořád musíte mít Android vyšší než 5, což já určitě mám. Ale zase jako nemusíte to mít rootlý. Což je docela dost jako výhoda, protože Android 5 nejde rootnout. Což je dost dobrý teda. Teda dost špatný. A zase je super, že to opravili, protože já bych potom, mě ten MobiZen strašně chybí, já jsem s ním dřív natáčel, ale to byla ještě ta stará verze, ne? A jak jsem si třeba potom, já jsem se to snažil udělat tak, že jsem třeba stáhnul tu starou verzi, jenomže ono se to udělalo tak, že hned jak jsem to stáhnul, tak se mi to hned aktualizovalo na tu novou. I když jsem to v Google Play zakázal, tak prostě se to nějak povolilo kvůli tomu, abych to neměl jako zadarmo prostě. Ono to bylo zadarmo, ale musel se to připojit přes počítač. A to bylo právě úplně napad. Taky jsem si všimnul, že u minulého videa nebylo vůbec slyšet mě, ale byla slyšet jenom samotná hra. Takže v tomto videu já teď úplně slyším zvuky. Mohli bychom najít aspoň nějakou vesničku. Potřebuji si taky natěžit nějaký cobblestone obyčejný. A tam bylo uhlí, to potřebuju teď. A když se podíváme sem. Hej lidi, tak to je dost teda dobrá jeskyně. Vidíte, už máme Diamond Pickaxe, prostě už jako z minulého dílu. Teď jsem vydal svoje nový intro, takže a dokonce ho uvidíte už i v tomhletom videu. Vytvořil jsem si ho sám, akorát jsem stáhnul videa z YouTube, ty, které se mi prostě líbily. Mám plný inventář lidi, to je hodně špatný, to je hodně špatný. Ajajajaj, to je dost špatný, ale... Tyjo, takhle dělá, to je hodně špatný, že mám plný inventář. Ty vole. Mám nápad, položíme krafťák. Vytvoříme sebe postele, tím se nám vůbec neutvoří místo. Zbíráme to uhlí. Tyhle, já vůbec nemám místo. Hej, a mám aspoň nějaký místo na to. Jo, na irony mám místo, ale už jenom málo. Na goldy taky, ale... Ty vole, co to je? Já se nežív upeču toto maso, protože díky němu vlastně já budu se mi uvolnit další místo. Tak.
Jdem kupat další uhlí teda, jako, a to se mi vůbec nelíbí, že máme plný invent, tyjo. To se mi ale absolutně nelíbí. Jako chápu to, jo, to jako to žádná o tom, ale prostě ty vole, hned takhle ze začátku úplně takhle plný inventář prostě. Tak, tady jdu vlastně nic, ne, tam ještě nejdu, musím mít tam nahoře věci. Jídlo. Nahoře mám jídlo. Tak, stečky, já to říkal, hned se zaplní nějaký místečko. Country, jo. Takže jo, hned se udělá dvě místečka. No tak to nám stačí pro dnešek, ale teď to zaplním crafting tablem a do prčic, tak to jsem nedomyslel, tak víte co, já tady vyhodím sticky, vyhodím tady další sticky, nebo vlastně proč bych z toho, když je můžu mít dohromady, to je dobrý teď, a tady z toho vyrobím další sticky, nebo z toho vyrobím dřevo. Tak, jsem zaplnil málo místa. To dřevo vyházím, anebo ho tady někde postavím. Tak. Ale co lidi, crafting table se tady můžeme nechat, když jsme se nahoru vrátili. A pec teoreticky taky, takže už máme místečko krásný. Protože já to vlastně vůbec nepotřebuju. Akorát si sem dám tady rychle torčky. Sem dodělám těch 6. Dobrý. A úplně na poslední místo ten. Ou lidi, a to je dobrá jeskyně tohle. Ty to mi neříkajte, že tady bude slepo. To byste mě jako dost naštvali, kdybych tady musel vyplávat zpátky ty vodopád. nic. Žádný diamanty, prostě nic. Úplně slepo. Nebo takhle, úplně čisto. A teď mi říkte, ty fuck, už jsem se lekl, že tady nic není. Sorry, že takhle mluvím prostě, ale prostě už jsem se leknul. Oh! Teď o tom mluvím! A ono tady je úplně slepo. Ah! Do prčic už je ale fakt. Lidi, tohle to... Toto nesnáším. Když prostě někam se táhnete takovou dálku prostě. A ono tam je slepá ulice. Hele, irony. Ty se vždycky hodí irony. Pojďte, ironky, k taťkovi, pojďte k taťkovi. Musím si z vás něco vyrobit. To je škoda, že jsem nedostal achievement Iron Man, bych dostal 2 diamanty za to. Nebo co? Já si myslím, že do mýho updateu by přidali to, že se to něco dostane, ale vůbec nevím. Myslím si, že jo, ale nevím, no. U lidí, tak to je hodně rozsáhlá jeskyně. To ani nevím, jak jsem sem vlez, tyjo, teď. Jsem úplně zapomněl, kudy se vrátit, takže to bude dost těžký tady se vracet. Tady nic není. Lidičky, pomoc, tady nic nebylo, mama, Pojď sem, hosličky. Tak. Teď se krásně sem vrátím zpátky a jdu tudy. Aha, tak to je stejný. Aha, tak jdu tamhle tudy. Ironky, se nezapomínaj. Jsem věděl, že jsem je tady někde viděl v té tmě. Jsem je úplně cítil.
jak jsem přišel do tý a jakože viděl jsem, jak mi ty uhlí nejde vzít, tak jsem úplně myslel, že musím, že to nějaký bug. A najednou, tyhle ty debilé, máš plný inventář. A prostě úplně se, ty já jsem se úplně ulevil. Tyhle, už jsem na to vykašlal, já už jdu tudy, naschledanou. Naschledanou, takovýhle radě jsem ještě nikdy nechytal. A asi ani dlouho chytat nebudu. Pohodně než narazíš na nějakou jeskyni, prosím, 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 neříkej mi, že se budu muset vracet. To mi hlavně neříkej. Hele, irony, tady byly určitě nějaká jeskyni, když tady jsou irony. No, co říkám. Pomně teda, že to není ta, kterou jsem zkoumal. Není dobrá. To u lávy jsem nebyl. Se mi nelíbí. Být takhle v jeskyni. A prostě jít jakože z jeskyně nahoru. Takže lidi, jsem zpátky. A tady je náš dead run v jeskyni. Láva a tam na druhé straně je jeskyně. Musím se přestat dostat přes tu lávu. A nechci používat cobblestone jakože takhle tady stavět cestičku. Chci to používat tak, že to takhle přejdu takhle jakože po těch hranách. Takže takhle, krásně, tady takhle uděláme. Takhle dáme. Ojojoj. Takhle. To jsem blbej. No teď už si to tam dám, no ale. Tak teď to bude mi těžší. Ne, hlavně ať teď ne to. Doufám, že tady bude aspoň něco, co za to stojí, teď o tom mluvím, oj. Yes. Zateplená srdční garáž, jo. A redstone dokonce, kamarádek. Tak, voda je pryč. Nakopeme zlatíčko. Lidičky. Nakopeme zlatíčko. Zatím natáčíme teda jenom pár... Jako, ne pár, ale prostě zatím natáčíme jenom strašně málo času. Tady uděláme jako i schůdek. Pohám, že tady aspoň něco bude. Yes. Ale nežív se tady nekopeme stonek. Mám tam redstone? Jo. Jdeme tudy dál. To si šel dělat za srandu, já zase blahočím kvůli pitomí lávě přes pitomou vodu. Takovýho železa. Dneska máme železný hody. Ale tady aspoň něco bude. Tady už se fakt děláte srandu, ale že jo.
už si ale... Kašu na to. Hle. Co si dělám? Lidičky, lidičky, lidičky. Flint and steel máme docela dost. Hlejte se lidi, asi vám to třeba nevadí, ale jsme u bedroku. Neříkejte teda, že tady nebudou žádný diamant, jako. Když jsme u pitomýho blbýho bedruku. Myslím si, že dneska je poslední díl, kdy prostě těžíme. Ne, se nechtěla sem pustit, no to je jedno. Pustíme sem bodu. Dneska je prostě poslední díl, kdy těžíme. Potom už si půjdeme udělat nějaké sídliště. Hele, žlízko. Máme ho docela dost, ale. Jako železa máme hodně. Jinak taková informace už vyšla už vyšla Mafie 3, takže super. Hned tak budu mít příležitost, tak si ji zahraju. Protože já na těch příležitostí moc nemám, no. Ale tak jako... docela by to šlo asi. Že bych jedno video třeba dal na počítači. Ale jako ono tu Mafii nemohu si dát na počítač. Pardon, mám už jenom 15%, takže toto video bude třeba trošku kratší, dáme už jenom 20 minut. Protože mě, jelikož mě dochází baterka. Lidi, počkejte chvilku, já vám tady dosvítím. A chvilku počkejte, protože já, no ne, nemusíte čekat, já si jdu akorát tady, si dojdu pro nabíječku. Tak, mám ji. Mám nabíječku, teď si jdu sednout tady na gauč k zásuvce. Tak, zapoju zásuvky. Dobrý. A zapoju do mobilu. 3, 2, 1, teď. Ej, vidíte? Už se nabíjí. Tak, jdeme dál. Lidičky, lidičky, lidičky. Teď jsem dostal takový dobrý nápad, nebo nevím, jestli je dobrý, ale prostě jsem dostal nápad. Že bych mohl natočit video z Batman Arkham City. Teda The Dark Knight Rises bych mohl natočit. Irony. Tak bude nějaká jeskyně, to mi neříkejte. Spadne na mě creeper. No, teď to říkám. Ty vole, co to je? Doufám, že to je jeskyně, kde už jsem byl. Co to? What the fuck? Oh, ale tady ten strop? Co to? Oh.
Takže když zbořím jeden článek. Spadne úplně všechno. Ej, ještě jsem uhnul. Chova se ztratil svoji tu cestičku lásky. Musíme hned najít. Tak a jdeme dál. Ježišme na prdu dolů. Jsem docela opracovaný krumpáč. Mám potřebu najít nějaký diamantíky. Abych si ho opravil. Teda jestli toho moc nevidím já, tak nevím, kolik toho vidíte ty vy teda, jako na tom videu. Jelikož já toho moc nevidím, tak vy nemůžete vidět taky nic skoro. To je prostě pravidlo YouTube. A už jsem na této jeskyni vypotřeboval dva staky pitomých torček. Tohle ten okrasný blok jsem prodával na serveru, to mě bavilo. Do prčic už kurva. Mě to štve. Potřebujeme koblstounku tady. To mi nemůžete říkat. Pevnina! Jo! Jsme venku! Jej! A torčky nám vyšly akorát. Ej, jsme venku! Vás akorát jsme někde na poušti, ale to vůbec nevadí. Ej, tak tohle to vadí. Hej, studánka. Tý bychom to mohli zapíchnout. Jestli tady je studánka, tak by někde blízko mohl... Au. Tak by někde blízko mohly být vlastně... Vlič vesnice. Po. Ah, jakož máme tolik toho koblu, tak se nebudeme namáhat tady lozením. Že jo, Lukáši. Tam už jsou stromy, juhu. Ale tady ta studnička, ta se mi líbí, yeah. Ještě máme jeden stak. Tak 3 staky jsme vypotřebovali. To si fakt děláte srandu, ne? Tyvo, já vypotřeboval 3 staky torček na jednu jeskyni. What? V té studánce by něco měl být, ale jelikož není, tak... Jinak někdy bych chtěl udělat z tohohle světa server třeba. Tak byste se mohli, kudy jsem já šel, byste třeba našli můj baráček a tak no. Protože mám v plánu postavit si třeba barák, nebo hrad, nebo něco takovýho. Takže tak. Kam se vám bude líbit, protože už plánuju docela dlouho. Ty teď vůbec nechápu, proč tady dávám ty torčky, asi abyste viděli. Takže, ujasníme si to. Jsme uprostřed pouště, úplně sami, nikde ani noha, s jednou studánkou, kterou jsme už dávno opustili. Vlezli jsme z jeskyně, máme plný inventář a tamhle jsou koně. Co si myslíte, že asi udělám? Zabiju ty koně! Ne, to samozřejmě ne, ale... Místo v týdně docela seká. Hele, já mám nápad. Stejně nemáme zaplý příšery. A to jsem nechtěl doprčit. S
ser. Time set day. OK, tak. A ještě, o, co to je, takový malinký koníčku, bo, jú, ty jsou krásní. Všichni bílí. Mohli bychom si osedlat koně. Ale to bych musel mít sedl. To bych musel mít sedlo. Já už mám docela dost na, jako na to, na trénovaný kliky z toho Batmana. Jep, mám ho. Tady doufám. Jep. Tak, je to nápad. Takže. Je to tenhle, jo? Kde je to skurvený sedlo? Místo tohohle, OK. Sedlo. Místo toček. Tohle. A místo do těch stejků. Tohle. OK. Který to byl? Tenhle? Jep. Takže kde pak to je? Tady. Brnění. Ne, nejdřív sedlo. To je nějak buglý. Mu nemůžu dát normálně sedlo. Hele, jak za ní běhají ty malinký. Jako jiný jsem to zajídlo, lidi, jo. Takže berte fotky. Jo, tak už se vochoč. Ej. Tomuhle už to dát jde. Jdem. Co ty malinký koníčkové? Ty jdou s náma? Necháme tady, kašlem na ně. Potřebujeme někam jet. Tak. Lidi, a mohli bychom jít taky trošku něco hledat. Takže určitě můžeme jít hledat Village vesnici. A nebo se můžeme prostě flákat. Pardon, ale měl jsem málo místa na disku, takže jsem to ukončil. Nahoď like, odběr a ahoj.